Neseš dřevo, jo? Nosíš si dříví do lesa. Valíme si to na palouček a cestou zkontrolujeme stromečky. Jak to s nima vypadá, jestli nám to tady neokusujou zvířátka. Ale vypadá to dobře. Ale tamhle se mi zdá, že jeden chybí. Jo. Tak jeden stromeček je po smrti. Jeden stromeček je kaput, chudá. Nevím, jestli nám ho někdo neukrad, ale vypadá to, že to spíš někdo vyrejí, nějaký zvíře. Vej. Tak se mrknem, tady je víc ještě. Tady je dřevo. Tady ten je dobrý. Takhle obejdu, tam je další. Ten vypadá taky dobrý. A je taky v pořádku. Tak jeden je kaput, chudák. Do chatu. Po stromeček. Do chatu. Karate Kid. Predátoři tady žijou. Tak. A teď můžeme jít na lov. No, tady něco potkáme. Já si udělám oštěp ještě. Tak, oštěp máme. Jdeme na lov. Snad něco ulovíme, že jo, Míšo? Jdeme. Když něco uvidíš, tak řekni, pojďme třeba tamhle, za hamakou, do lesa. Máme! Máme to! Máme v obě! Hurá, to byla rána, ale. To byla rána, viď? Podívej se, ten oštěp, jak tady trčí. Se podíváme, co jsme ulovili. Ty jo. Ty už sladučky, kuřátko. To má se až osypat. To byla rána, až z něj odpadalo peří, viď? No trošku i ty drápky. Aha. No. Má se i vykuchalo tou ranou. Tak jdeme na oheň s ním.
Pí, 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 pí. Jsme polovu. Jsme polovníci. Se to peče, už letí. Kdyby si chtěl ještě cukr, tak řekni. A mohu na to kuře. A má to, co tady nám peče. Orel skální. Jo, zaber, zaber. Kdo pak to tamhle je? Nazdar. No, Jika má alkohol, to je dobře. Nazdar. Co to neseš? Vodu na zalivání? Vodu na další stromečky. Jo, ty máš i stromečky sebou? Ne, sebou ne, v pondělí je doma. Jo, takhle, takže vodu necháš tady, jo? Jo. Aha. No, paráda. Modřínky, borovičky a zítra mají přijít ty lípy. Duby ne, duby tady jsou. Vy, tak tady jich je plno, no. Jsou. Dobrý. Nejlepší ulovený uvařený jídlo. Upečený. Upečený. A dobře chycený.
Tak jsme dojedli, dopili. Nejvyšší čas jít domů. Na večeři.